Do you feel the pressure? Zdravím, dámy a páni, takže moje jméno je Nogi. Vítám vás u Need for Speed No Limits. A já jsem dostal novou káru, jsem z toho úplně v prdeli. Jdeme se na ní podívat. Je to přesně tenhle krasavec, ano. Ford Mustang Boss 302. Teďkom jsem ho dostal a jsem s ním úplně v prdeli. Luxusní záležitost. Miluju Fordy prostě a tohle. Nečekal jsem, že dostanu ze zlaté bedničky tuhle káru. Vůbec k prvnosti. Hudba v té hře už mi začíná taky docela srát. Takže to stíšíme. Dobře, no, takže si tu káru zajdem na tunit. Dobrý den, já bych potřeboval trochu tuningu do svého auta. No, šlo by to. Tak co tu máme novýho? Kapota. Toto mám vážně dát tuhle mrtku? Tak to ne. Roof? Na tohle auto se to fakt kurva nehodí, tohle klasika. Podíváme se na tuning, co na to půjde potom dát. Ty pítle, tak to bude vypadat fakt luxusně. No tak to jo. Jsem v píči z toho auta. Říkám hned, sorry. Co tomu dáme za koláčka? Bebesky, vole. Fuj, piče. Nevím proč, ale nelíbí se mi v téhle jeden bebes. Hej, kámo, tyhle kola... Ne. Nechám ho asi o regio. Jaký je rozdíl mezi tímhle křídlem a tímhle křídlem? Dobře, tak tam necháme tohle. Tohle je co? Bez toho je to hezčí, ne? Ale jo. Krasavec, vole, luxusní Mustang. Co tam mám furt nev? Když tu mám hovno, hoši. Dobré, jo. Fakt jsem nečekal, že ze zlaté bedničky dostanu tohle. Dáme tomu jemně načmoulí. Bolí, brejk. Ty brzdy vidět trošku nepůjdu přes tyhle kola. Takže to je úplně zbytečná záležitost. Ale kola... Mohli bysme... Tohle nám moc nepomůže. Ale v té černé by to vypadalo super. Jo, to by šlo. Jakou barvu tomu dáme do prdele? No, vidím, mám všecko zamklý, že? Děkuji pěkně. Červenou? Ne. Zelenou? A nebo černou? Dáme tomu černou, říkám hned. Nějaké vrapsy asi nemám, že? Ještě jsem vám chtěl něco ukázat, nechápu, co to tu dělá. A je to, no přesně tahle záležitost. Need for Speed Payback v Need for Speed No Limits? Jo. Nechápu to. A kdyby to skapalo tohle video, tak sorry, protože se mi přehrývá telefon a nevím proč. Prostě je to mrtka. Tak jo, dáme si nějaký závod, takovou káru musím přece otestovat do pítle, jo. Tak to jo. Co se nám to otevřilo? Druhý den. Podívám se, jenom se na to podívám, jenom se na to podívám. Ale já to nepojedu. Teďkom ne. Dobře, otevřeli se nám nové závody. Pecka. To do... Dobře. Jo, kliknu na to znovu, protože jsem debil. Dáme si karty. A ukáž, co tady máme. To je Bozdan, ty. Americký kraj, Ford Mustang. Tak jo. Jedem. Otestujem tuhle káru.
Lobe se hodí, ne? Naser mi tam další závod. S touhle károu bych ale klidně cestou kolem celého světa, ty vole. Jeď. No, teď mi to vybralo do džene. Na jumprna. Natačí se to, natačí, protože jsem natáčel jednu hru. A dneska mi to dvakrát skápalo, tak jsem se nasral a už tu hru nebudu natačit. Budu se na to vysrat, budu natáčet Need for Speed. Do prdele s reklamou, kámo. Nezajímám. Teď budeme potřebovat tuning. To jsem si přesně myslel, že se stane.
Tam to přesně potřebuju. Nic mi to nepomohlo. Tak jo, to by bylo od videa všecko. Nogi vás zdraví, takže čau.